Tam dělá něco vydržel, teda. Ale tady jde o to, že tenhle ještě ten, to starý bistru, já jsem To je Češi, no, to jsem dneska. Teda, že když se na to podíváš, tak nic nevidíš, vole. To je fakt protivný, vole. No. Můžeš to, vole. Tady lidi, víš co, na filmu. No ne, bylo moc nápadný. Tak chodí kolem lidí. Pojď si to, vole. To je debil, vole. Zatáhne, vole. Vytáhnu, ale to prdele, jo. Je to ošušlaný, vole. Prase. Jsem ošušlal, vole. No. Větší do zádu. Jo, zaspívej. Ovečka, vole. Dáme bongo? Dáme bonga. Já si zabuchla tu žíru. No jasně, ty natáčí, vole. Arone. Kousni ho. Ocas dole, vole. Já si dám prásko. Si dej. Aron. Ano, ne. Ano, ne. Tomášek. Tomášek. To je pěkný, jo. Chci říct za za kilo. Ne, dáme 20 do bedny. 19 korun, dáme do bedny. Fakt, no. Pojď se podívat to snad. Pojď se volat. Pojď, dělá to něco. 20 už jsem vyhrál. Všechno napsat. Teď jo. Pěkný. Co piješ? Viděl. Přišly ty jahody. No jahody ne. 3 jahody, 3 pomeranče, vole. No. Kilovi. To je velmi Vybereme kilo. Fakt? Jo. Čum. Na prdel víc. Dobře. To se pletlo, ne? To, jak ten pát, jo. Jako za 20 kilo, vole. To je dobrý. Tak počkej každý den. Keto, 2 kilo, hej, vole. Můžu kropy dál. No ne. To. Co pa?